Kristýna Maki, 10. místo ve finále 3000 metrů. Kdyby vám to někdo řekl před závodem, byla byste s ním spokojená? Nebyla, chtěla jsem lepší umístění a jsem zklamaná. Kdybyste teď zpětně měla říci, měla jste v závodě některé rezervy, běžela byste třeba některou pasáž jinak? Tak rezervy tam určitě byly, ale prostě šlo o ten aktuální stav závodu, který se úplně nepovedl. No. Jakou taktiku jste se snažila zvolit? Držet se toho začátku, no. A jakoby následovat čelo. Kolik sil vám vzal včerejší rozběh? No, po včerejším rozběhu jsem se cítila dobře, takže jsem si myslela, že mi to moc sil nevzalo, ale ukázalo se, že asi jo. Co fanoušci, táhli vás hodně dopředu? Jo, atmosféra v hale je fakt skvělá a myslím, že velký podíl na výkonech mají fanoušci.